jasný, zase se mi vyplo to video jako vždy. Dobrý, tak nebudu to dělat znova, dotočím ten zbytek. Takže čím víc jsou lidi zvyklí být bez peněz, tím méně se od vás budou ty věci chtít vzít, takže vy jim je musíte prostě dát. Neptat se, nezeptat se třeba, nepotřebujete náhodou sešit pomoc, protože každý vám řekne ne, nepotřebuji, protože lidi se snaží nebejt na obtíž nikomu. To znamená, vy musíte říct, tady to je, tady máte prostě bonbony, nanuky, tohle, tady máte chleba, vejce, tohle, tady jdete prostě k nám, tady se prostě umyjete, tady je ručník, tady je mejdlo, všechno si to prostě zařiďte a tady tím způsobem musíte fungovat. Musíte to těm lidem vysloveně jakoby dát, že bez toho prostě to nepůjde, jo? Tak. Dá se pomoct tedy jakýmkoliv způsobem. Můžete uvařit v oběd. Například, když lidi říkají, já nemám ani tady peníze na to koupit nějaký nanuky nebo tak. Tak prostě, když vařím oběd nebo něco, tak můžu předat kus toho oběda někomu, kdo prostě se to nemá ani na čem uvařit. Chápete? Tak. Nebo když teda jsem až takovej, že prostě chodím si do restaurací, jím si tam, tak když to prostě nedojím, tak si to nechám zabalit a můžu to zase někomu dát. Nebo prostě objednám jednový jídlo navíc a dám to někomu. Všude jsou ty lidi, všude. Stačí koukat, jo? Co bych tomu ještě dodala? Oblečení. Všichni tady máte haldy, krámy, nesmysly s oblečníma, úplný nesmysly, plný skříně, plný půdy. Jste tím akorát všichni zastavěný. A to, co musíte udělat, je vzít ty věci a dát je tomu, kdo to nemá. Mě vždycky lidi dávají ty věci, já jsem to strašně ráda, říkají, ty víš, komu je dát, ale já jenom koukám. To není tak, že bych věděla, komu je dát, ale vidím, že prostě tady vidím maminku s dětma, která tady má prostě 4 děti a vím, kurník, že to prostě má těžký. Tak prostě jdu a těm dětem, když vidím, tak jim prostě dám zbytkový, ne zbytkový jako takhle, ale prostě věci, které tady jsou, které prostě mám zase třeba po svých dětech, nebo jsem od někoho něco dostala a dám to zase prostě předám dál. A taky si nemusíte bát, že by se vám to nějakým způsobem nevrátil. Za prvý, Bůh se na to dívá a vidí úplně všechno a vidí vám do srdce. A za druhý, vždycky, i když nemáte vůbec nic a dáte to, co i když nemáte vůbec nic, tak opravdu slibuju, že Bůh vám ty věci vrátí a že dostanete i prostě jakoby několikanásobně zpátky. Ale to neříkám proto, abyste teď z toho těžili, ale říkám to proto, abyste měli srdce prostě otevřený a pomáhali lidem, kteří prostě ty věci nemají. Dál. Máte taky v garážích prostě starý prostě pračky, želičky, sušičky, já nevím co všechno, zase jste tím zastavený. Běžte a dejte to do rodin, kde to ty lidi nemají. Prostě to udělejte. Jako trvá to 2 minuty, když to uděláte a zmíníte tím prostě opravdu maximum. Mně se jednou líbilo, že jedny lidi říkali, že stačí trochu, ale když to udělá větší množství lidí, tak jsou to obrovské výsledky, ale že nulakrát prostě i milion lidí je pořád nula. Ale když prostě milion lidí udělá každý jednu věc, tak je to pořád už milion. Milionkrát jedna je milion, milionkrát dva jsou 2 miliony. Pořád je to obrovské množství. Když se to vynásobí nulou, že všichni prostě jenom si hrabou pro sebe, dělají se na svém písečku, tak prostě je z toho nula. Jo? Takže a jsou tady spousta lidí, kteří mají i slávu, jsou i jakoby fakt hodně za vodou. Já vím, že jste si to vydřeli sami, já to chápu, ale prostě musíte aspoň z části pomoct těm. A hlavně budete mít i dobrý pocit, je to nádherný pocit pomáhat lidem. Není nic lepšího, doprčit, co to je za obraz furt na tom mobilu, on taky úplně není s mobil. Takže takhle budete z toho mít nádherný pocit, konečně v životě uděláte něco dobrýho taky. A budete na sebe, prostě řeknete si, jo, ty jo, mám dobrý pocit, fakt. Takže to je takhle pokračování k tomu, já dojím tady ten koláč. A zdravím všechny, jo? Tak prosím, pomáhejte jakkoliv. To heslo je jakkoliv. Pomáhejte jakkoliv s čímkoliv. Někdy stačí i to, že s těma lidmi vůbec promluvíte, oni nemají nikoho. Třeba jim chybí to emoční, nebo je podpořit.
pomoct jim sehnat práci, nebo prostě cokoliv. A zeptat se někoho, jestli nevím o nějaký práci tohle. Hele, pracích je 3 miliardy. Ale ty lidi, co zůstali prostě bez práce a začínají znova, protože se prostě zadlužili nebo něco a jsou teďko bezdomova, nemají to sebevědomí na to, aby šli něco někam udělat. Tak proto někdy stačí i jakoby podpora slovní. Ale neodvracejte se od lidí, kteří vás požádají o pomoc prostě. Prostě běžte a pomožte jim. Běžte a pomožte jim. Klidně zaplaťte první nájem, teď co máte hodně peněz. Zaplaťte první nájem, pomožte najít práci, dejte nový hadry, tohle a jděte na to. Dělejte dobrý věci prostě. Fakt, stojí to za to. Tak my zdravíme. Tak čau.